čest práci. Pěkné dopoledne, vážení přátelé, vážení spoluobčané. Dovolte, abych vás pozdravila jménem klubu KSČM v parlamentu České republiky, ale nakonec i zastupitelstvo hlavního města Prahy, který je tady také. A chtěla bych vám říci, že dlouhodobě usilujeme o to, abychom vystoupili z NATO. Máme v poslanecké sněmovně předložen návrh klubu KSČM, kde požadujeme referendum za vystoupení z NATO. A náš klub, naši členové, nejenom že požadují referendum, ale my žádáme vystoupit z NATO, my žádáme zrušení NATO, protože je to válečnický pakt. Mnozí z vás si pamatují, že armáda České republiky byla armádou obranou, bránila svoji vlast, bránila mír. V současné době armáda, která tady existuje, je armáda žoldáků, která je posílaná do zahraničních misí, kde hájí zájmy cizí, kde hájí zájmy kapitalismu, kde hájí zájmy Spojených států amerických. Proto chci říct, že takovýto válečný pakt, který narušuje mír, který kam přijde, tam jsou oběti civilní, tam jsou oběti dětí, žen, tam jsou oběti nevinných lidí. Takový pakt, který se snaží vyprovokovat válečné konflikty a hazarduje se světovým mírem, nemá na světě své místo a musí být zrušen. Mám v ruce letáček, náš cíl je nebýt cíl. Dokud tady bude takovýto pakt, proti kterému tady dnes protestujeme, tím cílem jsme nejenom tady v Praze, jsme v celé České republice, jsme ve všech kontinentech tohoto světa. Udělejme všechno pro to, abychom spojili síly napříč politickým spektrem, abychom udělali takovou tu velkou frontu, národní, mezinárodní, na obranu míru. Pryč z NATO!